tuto reportáž vám přináší televize FilmPro. Televize z vašeho regionu. Pokud máte rádi bláznivé komedie, na jednu vás nyní pozveme. V podání osvědčené party ochotníků z Plánice se jedná o záruku dobré zábavy. Divadelní spolek Plánice představil hru nacvičenou pro letošní sezónu také klatovskému publiku, a to v sále Střední školy zemědělské a potravinářské. Tohle je tedy svatba pana Barilona, ano? Ano. Ano, pane starosto. A tady pán je ženich? Ano, pane starosto. Vy jste nemocný, pane Barilone? Trošičku jsem se nastydl, pane starosto. Vždycky, když se nastydl, tak ztratím vás. Já jsem chtěl pozdravit diváky televize FilmPro zase po roce a hra se jmenuje Barilonova svatba aneb manželství na druhou. Co se týče našich herců, tak jsme se rozrostli. Je v našich řadách jeden mladý herec, 13-letý Matěj Frána, a toho tady diváci mohli dnes večer vidět. Dál bych předal slovo našemu režisérovi Jirkovi Havlíčkovi. Tak já, jestli teda jako můžu předně upozornit, nejsem režisér. Nikdy jsem nebyl, nemůžu hrát a režírovat, takže jsem něco jako dramaturg. Ještě společně s Lukášem týmu jsme letos jakoby vybrali hru, sestavili, udělali obsazení s tím, že Matěj Fránu je to 13-letý kluk, který prvně stál na jevišti letos a hned hraje trojroli. Zahrál si jakoby syna, jedný z hlavních postav, a pak ještě pošťáka a nakonec zvířecí němu roli tuleně. Vyrazilo tě to nechce, taky tomu nemůžu uvěřit. No, řekli mi, že tě sežrali ryby. No taky, že mě málem sežrali. Babu si to takhle pod čirý moři, když tu najednou, kde se vzal, tu se vzal, připlával ke mně žralo, olízl se a povídá: tak co, kámo, nepozveš mi na oběd? Hra je posazena do konce 19. století, počátek 20. Je to bláznivá komedie, kde je strašně zajímavá zápletka v tom, že prostě starší muž, nebo muž ve středních letech, tak se chce oženit s mladíčkou 18-letou slečnou a díky chybě vlastně úředníka, tak se ožení ze svojí vlastní chyni. Všem to vřele doporučuji a budeme rádi, když vlastně jako diváci televize FilmPro se přijdou na nás podívat. Určitě bych vás chtěl srdečně pozvat na štaci, kterou jsme vlastně jakoby získali tu možnost hrát v Plzni divadle Pluto poprvý loňský rok, a letos tam budeme hrát 23.3. od 8 hodin, všechny srdečně zveme, a nebo se nás můžete taky přijít podívat 17. března do Újezda u Plánice, a nebo můžete do Hražďovic, to je v půlce dubna, a nebo do Hlavňovic. Divadlo Pluto je zatím nejslavnější divadlo, kde jsme vystupovali. Zatím jsme jakoby na lepším místě nehráli. Jasně, ale nejde tak ani o to místo, ale o diváky. A ty dneska byly výborní. Určitě, vždycky jsou výborní a my si strašně ceníme to, že na nás lidi chodí. Sňatek zrušili a manželem teď bude on. Už vám je to jasný? Jo, už tomu rozumím. Jako koza Petrželi. To je maglajs, to je šílenost. Jednou větou, to je manželství na druhou. Pokud budete chtít vyrazit za divadelníky z Plánice, pozvánky průběžně zveřejňujeme v našem vysílání. Celý záznam jsme natáčeli a tak ho budete moci vidět také na obrazovkách. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize FilmPro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize FilmPro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.